Tomáš Sedláček, je mu teprve 31 let a už stihl být poradcem prezidenta Václava Havla nebo ministra financí Bohuslava Sobotky. Jako stipendista prestižní americké univerzity Yale se dokonce zařadil mezi 5 nejbrilantnějších mladých ekonomických mozků světa. V současné době se živí jako hlavní makroekonomický strateg jedné z největších českých bank. Ve svých blozích se věnuje jak jinak než ekonomice, kterou se však snaží lidem podávat podle svých slov ve srozumitelné formě. Já jsem asi předtím nikdy neblogoval, já jsem vždycky psal takový ty mrtvý články do různých tištěných novin. A potom mi tady přišel s touto nabídkou pan Stejskal, to tenkrát byl ještě nový koncept, dneska už bloguje kde kdo. Ale tenkrát mě to právě přišlo zajímavý kvůli té dynamice a kvůli tomu, že ty články jsou živý, že se vlastně k ním můžu vracet nějakým způsobem v té diskuzi potom třeba i některé věci upravovat ve vlastně myšlení. Takže určitě je to zajímavější i potom do těch blogů vlastně píšu odvážnější myšlenky nebo takové ty myšlenky, které chci nejdřív otestovat, než se s nimi vydám do tištěných novin. To blogování mi dává neuvěřitelnou svobodu v tom, že to jaksi monitoring oficiálních médií ty blogy nesleduje. Je to hodně živější, já už tam mám své vlastní takové ty diskutéry, o kterých se opravdu učím a prostě na něco mi řeknu, že to je výborný nápad, na něco mi řeknu, že to je hloupost a udají ty argumenty. A já na rozdíl od ostatních článků, které když publikuju, tak tu diskuzi málo kdy sleduju, protože je často sprostá a taková i na můj vkus teda příliš nevycválená a to si myslím, že jsem hodně tolerantní. Ale na tom aktuálně, jak je to redigováno, tak tam ta diskuze skutečně není o tom, kdo je větší blbeček, ale je to o věcné podstatě věci, takže i ta interakce těch blogerů vzájemných mi přijde velice zajímavá. Já jsem se vždycky snažil, co se týče témat, pohybovat někde na hraně ekonomie a dalších společenských věd. Já jsem dlouhou dobu přednášel filozofii a ekonomii, etiku a ekonomii. Mám hodně rád sociologii a psychologii a teoretickou fyziku a teologii. To jsou takové moje jakoby amatérsko neprofesionální hobby vědy nebo pavědy. A takže se tu ekonomii snažím propojovat s těmito záležitostmi. Co se týče vůbec fenoménu blogování jako takového, tak je to vlastně pokračování v tom, že mizí zprostředkovatel. Tam vlastně ten čtenář se napojí přímo na toho autora, což je příjemné, protože mně se v životě nestalo, že by mi článek nějakým způsobem neupravili. A to tam píšu dlouhodobě, do některých médií píšu už třeba rok pravidelně a vždycky mi ten článek trošku upraví, což někdy je dobře, někdy je špatně, někdy tomu dá jiný nadpis. Takže nikdy vlastně vždycky, když si ty médii, ten článek potom kupuju další den, tak jsem lehce nervózní, co se teda stane nebo co z toho bylo vybráno za citát. Takhle nad tím máte úplnou kontrolu, takže vlastně přeskakujete toho middlemana, toho prostředníka. Jak jsem se dostal k ekonomii, to je vlastně dost složitá historie. Já jsem ekonomii nikdy pořádně dělat nechtěl, mě se spíš bavila filozofie, dějiny, takové ty měkčí vědy. Za znaních mi scházelo to, že se nebylo třeba pořádně chytnout, že to bylo hodně často jako neurčité názorové klání, ale ekonomie to všechno má a navíc k tomu má čísla. To znamená, tam se ty myšlenky dle mého soudu dají rozvíjet o hodně lépe, protože máte nějaký pevný bod a teď ty čísla pochopitelně můžete trošku skloňovat, ty čísla nejsou tvrdá, oni jsou relativně fuzzy. Ale jsou to čísla, můžete se od nich odpíchnout a můžete skutečně udělat úvahu na základě čísel. No a co se týče mých koníčků nebo mých volnočasových aktivit, tak poslední dobou velice rád hodně času trávím na kole, hodně času trávím na lyžích, teda pochopitelně podle ročního období. A kdybych to měl seřadit, tak bych to asi neuměl. Ono všechno do sebe něco má, mě spíš baví tak ten kontrasty, tak ty kombinace toho, že člověk přijede z jednání s ministrem nebo s novináři v manžetách, v kravatě a v plné polní a během půl hodiny se převlíknete a jste k nepoznání zablácený někde na jižních částech Prahy u Vltavy a je to takové svobodné. Takže já mám rád ty kontrasty, mě to baví a nebyl bych asi schopen měsíc trávit pouze na kole a nepřečíst si u toho noviny. A v momentě, kdy si ty noviny přečtu, tak už mám zase svrbí prsty a nějakým způsobem se na to podívat hlouběji nebo podívat se na to z jiných úhlů.